16 hodin a 7 minut dnešního hosty. Ve studiu jsou se mnou Jan Bendík, ahoj. Ahoj. A Markéta Konvičková. Ahoj. Ahoj. Vy jste teď takhle hodně známý, protože jste naspívali romsko-český single Bloudím. Kdo přišel s tímhletím nápadem? No my kolem sebe prakticky chodíme už asi nějakých 7 let, co jsme spolu byli v Československé Superstar. Pořád jsme se dohadovali, kdy, kde, jak, až z toho nakonec sešlo. No a pak Honzíku jedna taková krásná party rastodolní. Tím, že... Marketo. A uděláme spolu duet, ona, no jasně. Říkám, zapomeneš. A ráno fakt psal, volal a v podstatě to trvalo zhruba 2 až 3 měsíce, co jsme pracovali na českém textu, co jsme pracovali na romském textu a Honza vlastně napsal tu melodickou linku. Jasně. Takže... Já pořád přemýšlel, jaký styl hudby bych měl jako udělat, protože vlastně tady v Čechách ty duety jsou takový jako pořád stejný, jakoby stejný styl, ale říkal jsem si, že uděláme tak něco trošku jinýho, no tak jsem napsal ten song, aby to padlo Markétě, aby se jí to líbilo, tak jsme oba dva spokojení. Hlavně my jsme hrozně překvapeni, protože my jsme se trošku báli toho spojení tím, že tady není. Pak jsme se báli taky hraných scén, které v podstatě jsou ve videoklipu taky novinkou, protože není úplně běžné, aby do českých písniček někdo zakomponoval hrané scény v uvozovkách. Hrané, já nejsem herečka, ale snažili jsme se. No a hrozně nás to překvapilo, protože to má opravdu úspěch a zhruba za 10 dní už to mělo 500 000 na YouTube, takže myslím si, že krása. Mě by strašně zajímalo, kdo přišel na tu tématiku a na to prostředí ve Švýcarsku. Tak to všechno pardon. To všechno napadlo vlastně mého producenta Lukáše Rejmola, ten napsal vlastně scénář k písničce, k videoklipu a vlastně text napsal vlastně romský Tibor Žida a pak raperka Šárkes napsala vlastně český text pro Markétu. No a tak nějak, jak byl hotový text, tak začal vlastně Lukáš makat na tom scénáři. Pak jsme se teda dohodli, že pojedeme do toho Švýcarska. Díky našemu jakoby kamarádovi z toho Švýcarska jsme mohli mít k dispozici všechno, co jste vlastně v tom klubu viděli. Je to strašně moc hezký, protože jsme ve vysílání ani ne 2 minuty a už nám chodí SMSky. Tak tenhle ten song je strašně super. Bendík má podle mě nejlepší hlas zpěváků v Česku. Aby bylo fajn, kdyby byl častěji v televizi, tak doufám, že nesklame. Nám přišla a pak nám tady přišla Honza a Markéta, tak jsou vynikající zpěváci. Jejich romská písnička je vždy jeden velký zážitek. Spolupráce s Markétou vypadá hrozně zajímavě. Opravdu jsem na tenhle song moc zvědavá a doufám, jako ona tady už ta Zuzana píše, jako že se těší na pokračování. Jinak děkujeme moc. Děkujeme za krásné ohlasy, no a co to pokračování? Pokračování, je tam vlastně na tom konci videa napsané pokračování příště a já doufám, že to pokračování bude, ještě uvidíme, zatím to neplánujeme, ale třeba... Třeba. Party Ibiza. Dnešními hosty tady ve studiu u nás je Jan Bendík a Markéta Konvičková. My jsme vám 85, jsme CJ Radio. Tohle je muzika, kterou ti hrajeme fresh. 16 hodin a 17 minut hosty. To uvidíte už. Já jsem z vás strašně moc nervózní pořád. Mám tady ve studiu Honzu Bendíka, ahoj ještě jednou. Ahoj. A Markétku Konvičkovou. Čau. Ahoj. Vy máte teď takovou, pustili jste do světa takový klip a písničku s názvem Bloudím, je to tak? Ale já vím, že Markét, ty jsi taky teď vydala takovou tu písničku v Iluzi, je to tak? Je to tak. Je to tak. Hele. Je to tak, já jsem v podstatě vydala, tuším 10.10. Jsem vydala v Iluzi a týden na to v podstatě, nebo 2 týdny na to vyšlo Bloudím, takže to bylo hned nějak tak po sobě. No a Bloudím určitě mělo větší úspěch a vidělo to více lidí, takže tak nějak jsme to spojili single s duetem a v podstatě to nějak funguje, takže jsem ráda, že v jeden měsíc vyšly 2 super věci, za kterým asi stojím. Strašně moc hezký. Mně se teda ta v Iluzi hodně líbí. Pokud jste ještě neviděli klip v Iluzi od Markéty Konvičkové, samozřejmě se podívejte a sdílejte a lajkujte. Já jsem teď právě koukal před chvílí na YouTube a aktuálně máte 706 tisíc shlédnutí, takže já jsem si říkal, my na Facebooku máme 208 tisíc shlédnutí, tak to je nějakých 900, že jo? No. Takže se budeme blížit k tomu milionu, je to tak? Takže jak přimět všechny posluchače Rádia CJ, aby si to fakt jako pustili? Neboj se, hele, my to nějak zajistíme na Facebooku našem. Myslím, samozřejmě, že to nemuseli platit, víš, jakože... To ne, hele, na Facebooku máte livestream, máte tam nějaký otázky, které vás zatím překvapily, nebo nějak tak? Zatím jsou na nás všichni hodní, nikdo nás neposlal pryč, tak to je dobré.
Super. Vy jste psali na svých sociálních sítích, že dneska taky zahájíte svůj livestream, bude to tak? No. A tak možná. Možná jo. Jo, samozřejmě, že uděláme. Jenom, že my tam nemáme těch 200 tisíc, víš. Ale když tak to nezáleží na sledovanosti. Jak vám půjdu, já si nějak k tobě dostanu toho počítače a převedu si je na svoje stránky, nevadí? Hele, já jsem koukal a někde jsem se dočet, že o tu textovou část se vám postarala i raperka Sharkaz. No, teď jsem to vlastně říkal minule, tak vlastně Sharkaz, já jsem jí poprosil, jestli by nemohl udělat nějaký dobrý text. Já jsem to chtěl vlastně otextovat v češtině, ale já na ty texty jsem prostě úplně hrozný. Tak... Já jsem se díval, že plno lidí strašně zajímal ten překlad, je to tak? Ano. Jste ho taky zveřejnili? Samozřejmě je zveřejněný je na YouTube vlastně pod videem, tak tam vlastně ten překlad uvidí, takže tam... Já vím, že přejde teď taková ta trapná otázka, ale jak se chodí na ten text k té písničce? Je to o tom, že se něco prožijete, anebo je to... No tak jako... Prostě tak je, tak... Já jsem chtěl o zklamaný lásce, protože vlastně každý si jednou zažil nějakýho prostě kluka nebo holku, se kterým byl šťastný a pak najednou bum a musel od něj prostě utíct od toho vztahu a najít si opravdovou lásku, jako o tom ten život je, takže jako vždycky jako najdeš někoho, s kým jsi pak spokojený a najdeš si pak někoho, s kým chceš třeba strávit celý život. Tady Evičku by strašně moc zajímalo, poslal nám SMSku, jestli máte nějakou perličku z natáčení, kdy se vám stal třeba nějaký trapas nebo něco nevyšlo. Ježiš, toho nevyšlo, Evičko, čověče. Třeba jsme se vrátili z toho Švýcarska a dozvěděli jsme se, že kameraman si nějak zapomněl uložit první den natáčení, takže my jsme přijeli roztřískaní asi po 16 hodinách jízdy v autě. Já jsem se nějak 3 hodiny dávala dohromady vizážistkami, nasazovala ten obličej zpěvačky sympatické, že jo, oblečení a něco, no a když jsme se vrátili, tak jsme zjistili, že celý ten den natočený prostě není. Wow. takže vlastně v tom klipu nejsou vlastně záběry, které tam ještě měly vejt, ale to vůbec nikdo neví. teďka už vědě. Teďka už jo. No a potom co se stalo? Furt něco tam bylo, tam strašilo. Strašilo tam, no samozřejmě, já vám řeknu takovou historku, kterou, že když jsme tam přijeli, tak kameramani přijeli vlastně do té vily a úplně jako unešení z toho, že to je krásný. A pak nakonec vlastně my jsme jim řekli, že vlastně pod bazénem se tam něco jako vystavilo, nebudu říkat co. A že tam jsou jako duchové, jsme jim řekli a tak, jakože tam straší. No a oni to brali tak vážně, že se prostě sebrali a spali celou dobu na hotelu a v autě. Takže možná proto taky se stal ten kick s tím, že opravdu smazali nebo neuložili si ten první den natáčení, byli prostě hotový z duchu, nebo nějaký duch to smazal. Takže se to vyřešilo tak, že se tam dali jiný záběry, je to tak? Ano, je to tak. Ale to jsou vlastně záběry taky ze Švýcarska, ale dali jsme tam vlastně ty, co tam taky měli být, ale co tam... Naštěstí ty nejhezčí teda máme, takže jako nešlo o pohromu, ale spíš o ten princip, že fakt jsme se roztřískali všichni hotoví po té jako obrovské jízdě a prostě nic, no, ale naštěstí teda klip se líbí, takže máme radost. Tady píše 7letý Adam, chtěl by vědět, kde jste sehnali ty auta luxusní? No to já mám takového bohatého strýčka. Máme bohatého strejdu. Ne. Strejdy, kmotry, víš, a to... Ne, to je právě takový jako náš jeden takový bohatý kamarád, hodně jako takový tak hodně dobrý kamarád, tak nám dal k dispozici svoje auta a všechno možné. V podstatě nás tam pohostil, takže... A všechny ty domy, které jste tam viděli, tak to je všechno vlastně on, takže jsme za to hrozně rádi, že... Že měli tu možnost. To je strašně hezký. Dnešními hosty tady u nás ve studiu je Jan Bendík a Markéta Konvičková. DJ Radio. 29 minut. A mohli jste právě slyšet Honzu, jak nám tady zaspívala Do You Me. Mimochodem byli jste včera určitě na koncertě Justina Biebera. Tak jo, tak? Byli. Yeah. Byli? Yes. Ale já jsem koukal, že jsi vzal Justina Biebera tak trošku brigádu. Jsem koukal, jakože tě tam trošku zaměstnala se, že? Je to tak? No, jako byl jsem vlastně před tou auto arenou a tam bylo spoustu jakoby i mít fany, který se mnou chtěli vyfotit a popovídat si a tak to bylo takový hezký, no. Já jsem právě koukal na tvůj Instagram story, takže jako mě to docela překvapilo taky. Marké, ty jsi tam byla určitě taky, byli jste spolu? Vyrazili jste takhle? My jsme byli jinde, já jsem každý jiný sektor, já jsem byl u pódia skoro a ona byla nahoře, no. Ona byla ve Skyboxu, že tady hvězda. No, ne. Tam měla jídlo, pití, že jo.
jo? No. A my tam dole na mačkaní. Zase jsi se fotil, nemůžeš mít všechno. To jo, a viděl jsem blíž Justina, ne takhle maličkýho, no, jako ty. No, to je pravda. Ale překvapilo vás třeba něco během toho koncertu, nebo naopak vás něco zklamalo třeba? No, takhle. Protože jako já jsem koukal na různý recenze a prej to mělo takový jakoby slabý nádech, jakože všechno na playback a že se tam spíš jednalo tu taneční část. To si myslím, že by to mělo být na playback, jako z poloviny to tam tak nějak měl, ale tak ono to má týka každý americký jakoby zpěvák. To jsem tak nějak neřešil, spíš řešil to, že jsem se vlastně těšil, jak přijde oblečený, a on vlastně přišel, jako kdyby přišel zrovna, jako kdyby přišel z obýváku z domova, jak kouká na televizi, prostě tričko, tepláky a čau. No jako, my když jsme koukali právě na záběry, když přiletěl, tak si podal s faninkama a s každou ruku, ale jestli jste si všimli ty jeho obuvi, tak to bylo prostě... A tak to chápu, pantofle. Tak vylezl z letadla, byl unavený. Tam byl dokonce ještě líp oblečený než na tom koncertu, takže... Hele, a zajímáte se třeba o jeho modu, nebo... Já telefon je největší fér na světě. Já už jsem taky kvůli něho normálně teďka šla kupovat do pánského. Prostě oversize hadry, já, to je mega, prostě. A jak teda na vás celkově koncert působil? Pojďte to trošku jako vyzvihnout, ne vyzvihnout, ale pojďte říct svoje dojmy, jakoby. Já jsem rád za český prostě jakoby fanky, který tam udělali tak krásnou atmosféru. Já jsem se bál, jaká tam bude jakoby atmosféra, protože tady v Čechách jakoby to je zvláštní jakoby s tady tou atmosférou, a oni to tam zvládli úplně krásně, všichni jako se bavili a ukázali jsme, že se umíme bavit. Markety. Já musím říct, že celkově celý koncert Justina byl pro mě určitě velkým přínosem, protože jsem zjistila, že jemu je úplně stejně jako roku jako mě, 22, a prostě v životě jsem to nedokázala, ale je předpoklad, že možná třeba ani nedokážu, takže určitě pro mě velký přínos a dobrá show, dobrý tým, spousta peněz zatím a myslím si, že to bylo vidět. Ale já jsem se chtěla ještě zeptat, chystali jste se na Lucku Bílou do tu arény, na Lucku Bílou takhle? Já právě, že mě zajímá ta její show, protože aha, když jsem viděl jakoby různý videa, jak to tam má, jak to má udělaný stage. Fakt jakože stage mega, prostě úplně fakt hustý, jako, tak jsem to jakoby chtěl vidět a jako Lucka Bílá je prostě Lucka Bílá, že, takže asi tak. Tím, že se to přesunulo, třeba se něco ještě uvolní a možná půjdem. No jasné, a to chci být u stage. Pořádně. Nechceš být ve Skyboxu? Tak já jsem... Ne, to budu do Skyboxu vlastně, dobrý. Trošku bylo už jsem naživo viděl, takže to je v pohodě. Dnešními hosty tady u nás ve studiu je Jan Bytník a Markéta Konvičko a jsme 40 minut. On se už nám tady mluví do éteru. Ty jsi nám řekl 7 sekund. Jo, jako v pohodě. To jako odpočítám, viděl, jako už to svítilo červenou. Automaticky jako zapnu tu červenou, jako ať už to, ale jako v pohodě, jako. Hrší mi bylo, kdybys to nezapnul. No, to asi, ano. Markéta Konvičko a Jan Bytník, vy jste se potkali spolu úplně poprvé v Superstar, je to tak? Je to tak. Ano. Je to tak. Teď jsi se načal poprvé cestu vlastně, s kým jsi zpíval, tak to byla, jak se jmenuje? Monika Bagárová. Monika Bagárová. A vy jste se taky jednou setkali spolu v nahrávacím studiu a naspívali jste pohádkový duet z filmu Nesmrtelná teta, je to tak? Je to tak, dokonce sice jsme se potom ještě několikrát potkali, sice ne ve studiu, ale třeba v televizních přenosech, kde jsme zpívali duety Ta pusa je tvá. Takže takové super věci, krásné duety a máme radost, protože opravdu už těch 7 let takhle společně fungujeme. Zpíváme. Black and white takzvaně. A ty jsi černá, já bílá. Přesně, tak jsem to myslela. No a je to fajn, a konečně už jsme udělali něco svého. Já bych chtěl vidět, protože se dobře strašně moc znáte, má třeba Honza nějakou uchylku a naopak má Markéta nějakou uchylku na něco, třeba na telefon nebo... Člověče, já nevím, co já si myslím, že Honza má trošku uchylku na vlast. Jakože je možná řeší víc než já, takže to bych považovala jakože ne úchylka, ale chce vypadat dobře, což je součást jeho image a myslím si, že... Je to pravda, no, já jsem na vlasy teda úplně, oh, bože. Ale a co Markéta, pojď něco prásknout. Markéta. Tvrdý mi nohy. Ne, nekoupe se. Ne, to samozřejmě ne, to ne. Já nevím, já. Tak samozřejmě její uchylka je, aby byla pořád krásná a pečuje od sebe. Cože? No, já mám uchylku na piloty, no. Ano, ona má uchylku na piloty, ona totiž... Na jednoho. Jednoho už chytila doma, už má jednoho pilota, který udělal konečně diplom, takže teď můžu říct, že je uchylka!
Pilotka, pilotka. Na pilotky. Na piloty. Já vím, že jsi spolupracoval s Filipem Jankovičem, je to tak? Prosím ještě jedno? Že jsi spolupracoval s Filipem Jankovičem a s jeho taneční skupinou FJ Unit, je to tak? Ano, ano. Jak probíhala ta spolupráce? My jsme tady zrovna měli Filipa, je to asi 14 dní nebo týden. A právě nám taky říkalo, že spolupracoval na klipu Roma Boy, jestli se nepletu. Ano, ano. Jak probíhala ta spolupráce? Tak já musím říct, že vlastně celý ten videoklip probíhal úplně fakt jakože v dobré náladě. Vlastně, když se na ten klip podíváte, tak to i vidíte, že prostě to byla taková jako sranda. A musím říct, že Filip je opravdu jakoby profesionál a i Monika nevrdla samozřejmě, protože ona mě vydělala taky choreografii, takže my jsme tam tak společně tak nějak makali vlastně v těch sálech a pořádně jsme to rozjížděli a já teda, mě to teda hrozně dlouho trvá, než se naučím vlastně ty choreografie, ale já si myslím, že je to super a hlavně je to profesionál, takže Filip je top. Já mám teď pro vás takový jeden prank, protože vždycky, když tady mám hosty ve studiu, tak jim dávám jakoby ten samej prank, jo. A vaším úkolem je, že půjdete ven, vezmete sem do studia jednoho člověka a uděláte s ním tady živě rozhovor. Ano. Nebojte, splnil to zatím každý, kdo tady byl. Dokonce Filip šel tady hned do barbershopu s Mončou, právě nevrlou, ale vy to máte tak trošku těžší. Je ale neděle. Je právě neděle, ale když se to nepodaří, tak my myslíme nějaký jiný prank. To zvládnete. Zvládnete to, nebo ne? Jo, tak... Co máme dělat? Co máme dělat, jo? Jako... A můžeme úplně kohokoliv, jo? Můžete úplně kohokoliv. Je to na vás. Dobře. Jdeme na to. Lukáši, myslíš, že to půjde? Jo? No. Tak jo, je to na vás. Máte na to přesně 10 minut. Děkujem. Posloucháte CJ Radio a máme tady dvě hostkyně, Jana a Alena. My jsme měli za úkol pro ty, kteří si to pustili právě teď, sehnat během 10 minut nějakého hosta na ulici a přivést ho sem tady. Ale my, protože nejsme Bčka, my jsme vzali přesně, jak říkáš, rovnou dva hosty. Přesně tak. A my se vás zeptáme na takový jako otázečky. Já se ještě jednou omlouvám, jsme vás takhle přepadli, ale... Pracovním, že? Pracovním, ale... Jak se máte? Co děláte? Já vůbec nevím, na co se mám ptát, ale to vůbec nevadí. Jak se můžeme mít v neděli, když pracujeme, že jo? My jsme uklízeli. No. A co jste uklízeli? Prostory. Stěhujeme tady naše nebytové prostory, co máme do jiných prostor. Stěhujete nebytové prostory? Stěhujeme nebytové prostory tady. Jak to, že vy ženy krásné, proč ne chlapi? Tak jsou to tam naše nějaké věci, které musíme přebírat sami. No jasně. Tak to jo, tak já se vás zeptám na jednu otázku, co říkáte na Slavíky a koho jakoby za koho hlasujete, komu faníte ve Slavících třeba? Jste na takové ty typické... No, tak já se strašně omlouvám, ale já vůbec nesleduju televizi a už vůbec ne českou muziku. Takže vůbec nikoho... Je to jako moc nezajímavé. No a koho třeba tak jako ze zahraničí posloucháte, když ne to českou? Třeba posloucháte Justina Biebera? A budete se divit, a ty jste se mi trefil a poslouchám, protože mám 8letou dceru, jo, takže Justin Bieber... A byla na koncertu? No, nebyla, tam se nedá dostat, že jo, my jsme se dívali na toho falešného, jak chodí tady v Praze po ulici, takže jak si ho všichni pletou a oslovujou ho. Takže jste taky jako, aaa, Justin! Takže to jste se trefil, no. A co vy, Alena? Já přesně taky tak. Taky vypadá Justina? Na toho falešného. Tak to je skvělý. A umíte nějaký písničku od Justina? Třeba baby, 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 pojďte tam, baby, baby. To zpíváme doma potom, to tady do vašeho vysílání teda zpíváte. To je na tu koupelnu. Ne, jo, jo, takže čistí zuby. Ale můžete to zpívat, my vám to jde dobře. Ne, pohodě. Už máme naspívat. Tak my vám děkujeme za krásný takový mini rozhovorek, mějte se krásně a mějte hezky neděli. Děkujeme, my děkujeme, jsme nic neřekli, nebo to zpívali vy. Ahoj. Děkuji. Ahoj. A Jan Mendík. Ahoj. Hele, já se musím vrátit k tomu, vy jste natočili ten klip Bloudím a ono docela hodně internetem běží ta tvoje postava v těch plavkách. Juhu. To je strašně super, ne? Jako, no. Máš k tomu dobrý reakce asi, že jo? Mám k tomu reakce, které jsem čekala, protože přeci jenom, když ženská leze do takových plavek, které nejsou vidět nikde v České republice, tak si myslím, že musí počítat s tím, že polovina se shodne na tom, že to je otřes a druhá polovina se shodne na tom, že to je super nápad. Takže s tím jsme v podstatě do toho šli a ty reakce byly podle očekávání. Nicméně já bych do toho nelezla, kdybych věděla, že to bude nějak proti mně, nebo že na to třeba nemám úplně až tak postavu, takže jsem chtěla ukázat takovou tu
podstatě opravdu noblesní dámu v tom videoklipu toho bohatého kluka, který na mě kašle, a opravdu jsem si chtěla tam vzít ty plavky, které ho snad přimějou k tomu se na mě aspoň podívat, ale sami můžou fanoušci vidět ve videoklipu, že ani tyhle plavky v podstatě ho nedonutili k tomu, aby se na mě podívala, aby mi dal nějakou pozornost, takže já jsem ráda, že celá republika viděla moji postavu. Tady Tereska nějaká... krásnou postavu. Tereska se tady nějaká ptá, kde ti vybírala ty plavky, jestli jsi se vybírala sama, nebo kde jsi je vůbec sehnala? Já už zhruba čtvrtým rokem spolupracuju s úžasným navrhářem českým Jiřím Kalfařem, který v podstatě mi vždycky udělal nějakou bombu, ať už to bylo na Slavících nebo na třeba Cenách Anděl. A věděla jsem, že tyhle plavky má, protože opravdu jsou nádherné a nevšední, nenajdou se běžně v obchodě. Takže jsem poprosila Jirku, jestli by byl ochotný mi je půjčit, a ten byl nadšen, protože mi fandí v takových věcech odvážnějších, a řekl si, že jo, že určitě, že mi je půjčí, takže v podstatě Jiří Kalfař může za tyto plavky, které v podstatě dneska doma mám, protože se mi tak líbily, že jsem mu je už nevrátila. Ale přece jenom, co se budeme říkat, přece jenom Švýcarsko. Nestyděla se trošku, nebyla ti zima? Byla mi hrozná zima, 3 hodiny. Já jsem potom v podstatě opravdu kvůli, blbě to zní, ale kvůli toho videoklipu jsem strávila potom týden v horečkách, když jsme se vrátili, protože 3 hodiny ve 20 stupních v bazénu bylo v podstatě tepleji než venku. Jo, tak bylo, no. Tam bylo 26 stupňů, jakoby, v bazénu. V bazénu a venku opravdu už tam foukalo, tak jsme šli ven, 20, tak už, no. To už nebylo takový teplo, jako, protože už tam foukal vítr studený a byli jsme na horách, že jo? No, takže jo, byla zima. Až to to vidět. Můžete třeba prozradit, kolik lidí se třeba podílelo na tom vašem klipu, kolik bylo potřeba třeba kameramanů, jak velký tým jste byli? Tak měli jsme 2 kameramany, jednoho režiséra Lukáše Rima, a pak vlastně tam byli všichni jako herci, ty, co tam hráli. Takže nás bylo dohromady asi 9 nebo 10 lidí, že? 10 lidí, no. Jsme tam byli vlastně dohromady. Ty jsi tam byla se svým přítelem Renem, je to tak? Je to tak, je ten hajzlik, který tam na mě vůbec nemá čas. Přičí na mě. Já jsem chtěl říct právě, jakože jsi zahrál v tom klipu takovou zvláštní roli, ne? No, protože on je jako ve finále strašně zlatý kluk a opravdu se rozdá pro všechny, pro rodinu, pro mě, takže jsem ráda, že aspoň měl možnost se někde vybouřit, protože doma se tohle opravdu neděje. Ty jo, to je strašně. Ale tady píše Lukáš jeden, jestli by si uměl říct něco romsky, jestli bys něco řekl, třeba nějakou krásnou větu, nebo tak, jakože je to prej strašně krásný jazyk, a jestli se to vůbec ještě dá někde naučit. Tak samozřejmě, že se dá naučit romsky, jsou i různý jakoby slovníky, jakoby najdeš je v různých jakoby knihovnách, a jako ta romština je dostupná, tak akorát, že jako se o ní tolik nemluví, no. A romsky můžu klidně něco říct, já nevím, třeba... Tak tady to Markéta řekla sám. Ne, metod užera. Metod užera je zrovna jako taková tvrdší věta, znamená jako, já tě čekám a řeknu něco měkčího. No, třeba... Jo. Teď mě nic nenapadá, tak se k tomu vrátíme příště, já se tady něco připravím. Dobře. Třeba Komangela. Komangela ledeble s bolezinkami Benca. Vlastně, kdo prosí Boha, ten má lásku a dá jí, a má všechno. Marke, co na to říkáš takhle, na tenhle ten jazyk? Líbí se ti to? No, já jsem teda úplně prvotně měla vždycky ten jazyk za takové to pouliční, jak po sobě opravdu ti Romové křičí a ej, more, ganjo. Takže jsem ráda, že v podstatě jiné písně, třeba i od Honzy, právě mě navedly na to, že to zní prostě krásně. Spousta lidí dokonce i pod tím videoklipem samotným spekulovalo, jestli vůbec je to romština nebo ne, takže se ptali Honzy. Se ptali, jestli to je to italština, no. Proč zpívá italsky, jako. Jseš Ital? Já jsem Ital. Takže mě se moc líbí romština. To je strašně hezký. Dnešní hosté tady ve studiu je Jan Bendík a Markéta Komičková. Za chvíli jsme zpět. Manažerů se ti tady začíná dusit, Honzo. Ale zrovna jsme tady řešili, než jsme šli do éteru, tak jsme tady řešili, jak vypadá Market, když je nenalíčená, tak to tady prozrádí do éteru, jak to, nebo co jsme vlastně řešili? No, nebo ptali se tady lidi, jak vypadám nenalíčená. Já si myslím, že dostala stejně, protože já celkově, když nemusím, tak já se moc nelíčím.
maximálně si dám třeba výraznější rtěnku, pusu, trošku linku, ale jinak jakoby nic, takže pokud nejde o nějakou vyloženě televizní akci, kde opravdu je třeba se nalíčit víc, protože ta světla to spolknou, tak se skoro vůbec nelíčím. Tak, teď se zeptám vás dvou, co chystáte kromě jiného, vlastně to už jste tady nakousli, že single Bloudím bude určitě pokračovat, je to tak, že ano? Já už dávám takovou tu tradiční obchodní otázku, je to tak, že ano? My jsme neřekli určitě, ale třeba to tak bude, no a jakoby co já chystám, tak teď to vlastně strávím nejvíc času jakoby ve studiu s jedným jako fakt výborným producentem, nebudu ještě jmenovat, protože nechci ještě, aby to nějak bylo ve studiu. Já to vím. Ale ano, přesně, Markéta to ví a pracuji na jedný takový fakt super písničce, za kterou si stojím a mám z ní obrovskou radost, takže tak nějak pracuji na novým songu a už dáváme dohromady nový videoklip, takže se mají fanoušci na co těšit. A co to je Market? Já, jak už tady dneska jsme si povídali, tak jsem vpustila svůj single nový do světa, který se jmenuje V iluzi. Ano, tak jo, budeme hrát. Děkuju. Dva týdny na to jsme vypustili náš společný česko-romský duet Bloudím. Ano. No a budu se snažit teďka v následujících měsících, krom toho, že budeme připravovat další píseň na nový rok, tak prezentovat tyhle dvě skladby právě na vystoupeních a na akcích. Čeká mě třeba Plzeň, čeká mě Praha, čekají mě Hatě, čeká mě vánoční koncert třeba na Smíchově tady v Praze, takže moc se těším. Doufám, že se s fanouškama uvidím. Všechny vlastně informace můžete vidět na našich oficiálních stránkách, kde ty koncerty postupně přidáváme, takže nezablučte a běžte se kouknout a snad se uvidíme. Tak vy už jste tady zmínili sociální sítě, je to tak? Tak my si to ještě pojďme zopakovat, protože já tady vždycky každou středu tak trošku jako drbu ty sociální sítě. Drbu vždycky Instagramy, tak pojďte si udělat takový promo na vaše Instagramy. Tak já teda začnu. Dobře. Začni. Tak když tak Facebook, jo. Facebook mám Jan Bendik official site a Instagram mám Bendik Jan. Bendik Jan dohromady. Takže tam koukejte, tam mám všechny Insta story, fotky. A co ty, Market? Já mám bez hacku a cárek Instagram Markéta Konvičková a Facebook Markéta Konvičková oficiální stránky, takže tam nás nebo mě můžete vidět, slyšet a tak. Já ji sleduju, je fakt dobrá. No já tebe taky a já vím o tobě úplně všechno, protože opravdu všechno normálně, já mám pocit, že on denně přidává opravdu toho strašně moc, takže myslím si, že fanoušci si přijdou na své. Tady Tomáš se ještě ptá, jaký máte oblíbený knížky, jestli máte nějakou oblíbenou knížku, četbu. Já jo. Tak já myslím, že tady je jasný Harry Potter. Já si taky. Polikáno plasti. To je jasný Harry Potter a Markéta. Já mám ráda spíš takové ty klidné, možná trošku i duchovní věci, protože ten odpočinek jsem tam je třeba, takže takový ten taková pohodička. Já miluju Harry Pottera. No tak jako... Ne, myslím jako ten celý. Tady to všichni znají z tvýho Instagramu toho Harry Pottera, takže... A to ještě nic není, až navštívím v Londýně to studio, tak to teprve přeplněný Instagram bude tak stovkama fotkama. Ty jsem se úplně nějak zamotnul. A už si dočtete ten nový díl? Samozřejmě. A co je v něm? Skoro. Pojď na to nalákat, lidi. Řeknu, lidi, kupte si novou knížku Harryho Pottera a prokleté dítě a tam uvidíte ten příběh, jaký je. Sice už se to neodehrává úplně kolem Harryho Pottera, ale děj tam samozřejmě je. Jsme si těch rádio. Dnešní hosty ve studiu se mnou jsou Jan Bendík a Markéta Skomičková. Ještě jednou ahoj, profesor. Ahoj. Ahoj. Dobře, tak si teď dáme takovou tu zpívanou verzi, ale já moc zpívat neumím právě. Hello. Řekni hello. Hello, it's me. Ne, dobře. Já se dělám srandu. Váš klip Bloudím má kolik teď aktuálně shlédnutí? 706 000. Tak si dáme takovou výzvu. Já ji pak zadám, samozřejmě výzva pro nás, pro CJ Radio, já to teď zadám za chvíli na Facebook a já vám chci slíbit, že dáme takových, já nevím, tyjo, tak dáme takových 100 000 shlédnutí navíc pro vás. Dobře, a za jak dlouho? Za jak dlouho, dáme se na to týden. Dobře. Pokud to nesplním, tak tady jsme za týden zase. Ne, tak mi dáte nějaký úkol, tak pojďme si říct rychle nějaký úkol, který budu muset splnit. Nějaký úkol, pokud nesplním 100 000. Jo, kámo, tak já ti vymyslím takový úkol. Tak to se těš, já Markéta. Takže jako... Jo? Dobře, takže budeme ve spojení teda, jo? Takže vy jste svědky toho, že pokud do týdne nebude 100 000 slednutí na videoklip navíc, tak...
mu dáme drastický úkol. Bude si muset lehnout mezi bezdomovce. Ne, to ne. Ano, ano. Ne, to ne. A musíš se oblíknout na koni. A musíš i tak smrdět. My budeme hodní, já se tě zastanu. My vymyslíme něco menší. Menšího, je to úplně. Tak proběhneš Václavák jenom v trenkách. Ježiši. To ale no. Tam je zima. No právě. Počkej, ale to už... No, když to splníš, tak my jako budeme muset taky něco splnit. Já nevím, hele. Ne, on to navrh, takže my nic. Jo, dobře. Tak to... jsme tady dneska splnili. Přesně tak. Já se chci zeptat, jak se vám tady dneska líbilo u nás ve studiu? No já teda musím říct, že všichni na nás byli hodní, máme strašně pozitivní reakce na live vysílání právě na stránkách Rádia CJ. Ty jsi byl na nás hodný. Bylo to super. Hosti byli na nás hodní. Takže my moc děkujeme, že jsme mohli odprezentovat takhle svůj videoklip a novinky, co se kolem nás dějí. Já se chci zeptat, máte takový nějaký životní moto, kterým na závěr říct, kterým se řídíte třeba, jako je to vaše... Já nechci citovat jako náš pan prezident Zeman, který používá takovýhoto trapného vercha, ale to je jedno. Ale jestli máte nějaký takovýto životní moto. Já mám třeba vytetované v češtině na noze, aha, že smích je hudbou života, takže já mám takové... Takže zítra otevřeš Blesk a už tam se najdou nějaký fotky, jak Markéta Konvičková přiznala, že má. Ne, to se ví dlouho, já jsem si na 18 před 4 lety nadělila tetování, ať mám na co vzpomínat, takže smích je důležitý, prodlužuje za prvé život, takže proto se směju a souvisí s hudbou, protože si myslím, že v té hudbě si člověk vždycky najde buď tu oporu, anebo naopak ho zase nakopne, takže smích je hudbou života a Honziku, ty máš co? Já mám takový úplně jednoduchý, vždy buď sám sebou. To je strašně moc hezký. Já jsem strašně moc rád, že jste dneska dorazili. Samozřejmě vaše songy V iluzi a váš společný, vlastně počkejte teď, abych se tady nestrapnil. V iluzi je Markéty song. Jo. Je to tak? Dobře, a budíme váš společný song. Je to tak? Super, je to tak. Tak strašně moc děkuju a děkujeme. Budeme se těšit zase na vás třeba někdy příště. Tak hezký CJ. Den. Ahoj. CJ Radio, to je první digitální DAB rádio v České republice. Více na www.cj.cz.